Já jsem vám přinesl tady dárek, je to film, který jsem natočil na Kosovu. A pak jsem s vám chtěl připomenout další vaše díla. To jsou vaše díla, podepíšete nám to. Sorry, to je moje. Dobře, tak ale podepisují se jenom knihy. Kosovo je vaše díla. This is a book signing. Já to nebudu podepisovat. Vy se za to stydíte, že to nepodepisujete? Rozhovory se neposkytují. Co si to dovoluješ? Počkejte, hele, mistře, nechte toho, hele, tady, jdi s tím, já to dovoluje. My se tykáme. Běžte pryč, běžte pryč. Davide, jděte pryč. Jděte pryč. My se tykáme, pánové, my se tykáme. Nadáme si, troufnete, jo? Já to nemám právo. Vy se chováte jak fašisti. My jsme přišli protestovat, slušně protestovat. Musím vás upozornit, že to je válečné zločinné To tady bylo, prosím. To není papírek. To je protiprávní jednání. Tak si ho nechte a strčte si ho někam. Dobře, ale to je protiprávní jednání. Jděte pryč. Já na vás podal. Vy jste mě napadli. Jak se jmenujete? Tohle je napadej paní Albright. No tamhle ten svět to odešel, tím strkal mi, ale mě zničil zvodná. Nejste něco řeší, jo. On je místně příslušný, tam to bude řešit dál. Tady je veřejný činitel, kterého respektuji. Tady je veřejný činitel, podle kterého se zařídit. Vy nejste veřejný činitel.